15. dubna odstartoval svůj provoz frenštátský autokemp. Pro své návštěvníky přichystal na novou sezónu hned několik novinek. Stavíme nové pódium, které by se mělo využívat na koncerty. Vylepšili jsme vybavení chatek, kde se doplnili jsme vybavení kuchyňky. Dále jsou nějaké drobné změny na sociálkách a vylepšily se prvky na dětském hřišti. Na děti tak čekají dvě nové houpačky, hrazdičky a pingpongový stůl. Připravený je i bohatý kulturní program, který bude přístupný nejen ubytovaným v kempu, ale i pro občany města. Vylepšili jsme kulturní léto v autokempu. Mělo by tu proběhnout mnohem více letních kin než v minulosti. Chystají se tady opět gulášové slavnosti a měl by tady proběhnout dva koncerty skupiny Fleret a Jaroslava Uhlíře. Letošní letní kino se zaměří především na české filmy. Promítat se budou například Postřiženy, Okresní přebor nebo Cesta z města. My jsme minulý rok měli to téma takové jednotvárné, bylo to léto s Cimrmany. Teď jsme to trošku chtěli rozšířit, máme tam od pohádek po české filmy, chtěli jsme se držet právě té české tvorby, takže bude tady pouze česká tvorba, ale bude to takové jak pro děti, tak pro dospěláky, každý si tam najde nějaký ten film, který by ho mohl zajímat. Poslední filmový večer bude věnován outdoorovým filmům jako doprovodný program horskému maratonu Beskydská sedmička.